Co, nemáš tanční ruku? Máš. Moc nafoukané. Tak si daj nohu pod to. To budeme se snažit tam pristavit. Jdeme pomalší. Raz! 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 Volme! Brehos, postav sa! Vieš na druhú stranu. Ona si zemýva tam tú nohu dobre. Tak nech vyjde vena cez most. Dělej, dělej, dělej! Nám ho si nutil točit. A pohni se! Ho si nejdu preparkovat. Tam neměla si tu, ty nohy dobré dané, ty je moc napoutané. Neměla dobré nohy dané. Aha. Dáme ju dopredu, jak byla predtým. A výrazne vysypalo, no? To nevadí. Ještě, že víš plávat. A jak se zdržela? Či to tak zabrala, že ťa to pádlo vyhodzilo z lode. Dobre. Môžeš naskočiť? Poradne si to tam daj. Si je to posunúť. Dopredu, daj! Ja mám dozadu, ti ne? Dopredu.
ty záber. Počka. Daj! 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 Jde to moc rychlo, já nestíhám. Nestíháme pádlovat. Že nestíháme pádlovat, je to moc rychlé. Tentokrát jsem zjistil, že když nejsou lavák, že je to náročnější jak pravák. Kameru vypnu, prosím. Jasne.